Srovnám si vlasy, ať tam... Natáčíme, víš? Já vím. Dej to víc dolů, vole, vidím. Takže, dobrý den, já jsem Martin. Se mnou je tady Míša, ukáž se Míšo na kameru. Začali jsme nedávno chodit do posilovny a chceme se tady udělat takovej, jak se tomu říká, něco jako takový deníček o našich výsledcích. Já chci zhubnout, Míša chce nabrat, jsme bez svalů, nikdy jsme nic nezvedali a chceme znormalizovat to, že zvednout 30 kg na benči úspěch a není to tak špatný a že 100 kg nedá ani nikdo, kdo cvičí 2 roky a vypadá na to a zhaslo to z nějakého důvodu a to nevadí. Už to zase funguje, vidím se, takže dneska si chceme udělat ramena, biceps, že bicáky hlavně, teď se to hýbe. A taky si chceme dneska, že jo, ramena, bicáky a ještě něco, na co jsem zapomněl, ale určitě si vzpomenu. Záda. A záda, který nemám. A pak si chceme udělat nějaký srovnání forem, jakože takový one day a potom bude taky to day one, tak tohle bude ten day one, víte. A to bude asi teďka do začátku všechno a pustíme se do toho pořádného posilování a začneme ramenama. Tak jo. Jdem na to. To stopni ty OK, takže určitě jsme se teďka nepohádali a rozhodli jsme se, že začneme zádama, který ani jeden z nás neumí. Tak zkusíme si tady jakože zazvedat třeba jednoručky takhle do vzduchu, třeba to bude i na záda, třeba ne. A můžete nám napsat do komentářů, jak se to dělá správně a začneme teda zádama, aby můj Jimbro takzvaně byl spokojený. Takže jdeme na to. Takže teďka tady máme takzvaný kladku, že jo, nevím pořádně název, s takovou dlouhou tyčí, kterou si nerad strkáme někam, prostě se to má držet, nikam nestrkat, hlavně to jsme si už zkoušeli a není to dobrý nápad. Zároveň já většinou si na to dělám na záda, na tomhle stroji většinou 3 série, po 12, většinou něco takového, snažím se to dělat do selhání, což je jako moje rada pro vás a neberte si ode mě asi nejvíc rad, protože stojím úplně za koukněte taky na mě, že jo. Pak vám dám fotku, jak jsem vypadal před 2 rokama, to jsem byl namakanej a teďka vypadá jak takže Míšo, nesměj se a pustíme se do toho. Tak jo, no. Jo, takže abyste věděli, na první sérii si tady dávám pořádných 18 kg, stojí to úplně za dal bych to asi i jednou rukou, asi si tam ještě přidám. Takže si přidáme navíc, tak jako to aspoň nějaká zátěž a zároveň to jako protrénu tu techniku. To je moc, to je málo, Míšo, ty se nesmí, bude to tam slyšet a já to budu stříhat, že jo. Takže si tam dáme takhle pořádnou pecku, zase je to málo, ale zatím si tady dáme 12. Záda k sobě, lopatka, tak jako záda, vole, narovná to lopatka k sobě, že jo. Doufám, že mě slyšíte a není to na zvuk. Dám si to tak jako pohodičku ten první set. Omlouvám se, že nemluvím, já tam mluvím jako mluvču. Ahoj, Messi. Taká rozjížďkový první set. Tady ukáž našeho dalšího kamaráda, který se snaží posilovat jak my. Budeš na YouTube, tak pozdrav lidi. Ahoj. Tak to je Messi, říkáme mu tak, protože je malý a vypadá což bohužel Messi takový je. A teďka vypadám asi jak protože ten míří špatně vole s tou kamerou. Tohle asi budu vypípávat, což neumím, takže to asi nevypípám. Uvidíme. Takže teď se přesune Míša, ten si to udělá taky to samý a ukážu se to za chvilku. Takže teďka tady cvičí Míša, ten jeде těžký bomby, dneska podruhé v posilovně, jde to vidět, dělá to jak a já asi neumím natáčet, takže to teďka zase střihnem a on si to dodělá, já si to taky pak dodělám, dáme si oba ještě 2 sety a pak dáme úplně ten poslední set, vám zase ukážem. Jsem nachystal takovouhle činku, takže tato činka má na každé straně 5 kg, dáme to zatím na rozcvičku na záda
a Míša vám ukáže, co budeme dělat. Messi si kopl, takže Míšo, pojď, ukáž. Když se nachystat, Messi, ty do toho nekopej, chceme být slyšet, děkuju moc. Takže, Míšo, nachystej se, že jo, nohy, kousek od toho a pojď deadlift. Nebojte se, 15 kg i pro takovýhle zvíře je prostě jako akorát zjistil jsem, že deadlift dělat nebude. A Míšo, ukaž, co budeme dělat teďka za cvik. Třepe se to jak svině, za to se omlouvám, třepou se mi ruce. Děláme tohle na záda, pokud to děláme špatně, ano, víme to určitě, ale napište to třeba do komentářů. Mezitím tady Messi se na něj kouká, že ho to strašně baví a že to nedělá jenom proto, že chce nějakou holku, což prostě holky zbytečný, že jak říká Angel, i když něco takového asi nikdy neřekl. Tohle je málo, zatím jsme si to dali jenom jako na začátek, na rozcvičku a přidáme si víc. Přesně tak. Takže jdeme dělat ty ramena. Takže takhle předklon, vypadám přitom jako kdybych chtěl, aby mě Míša ze zadu udělal dobře. Jo, takhle přesně. Vemu si takhle, bolí mě záda z toho, asi budu za chvilku na vozíčku a jdu k sobě. Zase lopatky k sobě, dolů, asi to vysvětluji špatně, nevím. Je to málo, tak tam přidáme a třeba neumřu. Děkuju moc. Protože nemáme moc času, tak si to teďka ukážeme, jak to dělám. Pak to stopneme, my si to rychle uděláme a přesuneme se na další část toho, protože máme posilovnu jenom na hodinku, což na intru prostě takhle bývá a potřebujeme stihnout další víc cviků, tak si to rychle odcvičíme a na dalším cviku se ozvem a ukážeme si, co dál. Tak čau. Takže další cvik, nebo jako další part of body, takzvaně, asi se to tak neříkáme, angličtině na bodu mrazu. Bál bych se vycestovat aspoň na den do zahraničí, nikdy bych to neudělal. Takže další jdeme ramena, jdeme tady udělat tlaky teďka trošku, posilovně uděláme tlaky, víte. Takže dáme si zase po třech, ukážeme jednu část ode mě, jednu část od Míši zase, pak ukážeme, že Messi zase nic nedělá a posuneme se dál na další cvik na ramena a asi víc už toho dneska nebudeme stíhat, uděláme 3 cviky na ramena a půjdeme na inter, protože nemáme víc času a takhle to bude asi v každém videu, což prostě asi to stejně nikdo nebude sledovat, takže ahoj mami, jestli se na to podíváš, ahoj tati, ahoj paní Robková, to je naše paní vychovatelka, potlesk pro ní, je to výborná vychovatelka. A jdeme na to, nebudu to obkecávat, protože nemáme čas a jdu na tlaky. Takže... Míša, já jsem tady. A jo, sorry vlastně. Takže jdeme si to dělat správně, dám si to nad hlavu k sobě a jedu. Hlavně nemlátí činkama o sebe, že? Jak říkal pan Angel, jsou to jenom desítky, ale prostě silnější nemám. Nic nedám. Teďka vám ukážu, jak to dělá Míša. A To jsem já. pak si to doděláme ještě sami bez kamery. Pak se pustíme ještě na rozpažování. Doufám, že vidíte můj krásný obličej. Pak se pustíme ještě na rozpažování a pak na klasický takhle dopředu. To trénujeme na klasický český mažoretky podle paní, jak se jmenovala ta sportovkyně, dělá box, Gelnárová. Jo, to je ona. Tak podle ní budeme dělat rozpažky takhle dopředu, což je taky na ramena, že jo, a to si ukážeme za chvilku, teďka si Hlavně jsou ukážeme. 2 styly, jeden je na ramena jenom a druhý na ramena a kozy, že jo? Přesně. A teďka si ukážeme, jak to dělá teda Míša a pak se posuneme dál. Tak jo. Takže Míšu tu máme ready, dává si to s desítkama jak já. Jemu to jde líp, už si sundal tričko, možná už ho měl sundaný předtím, asi jo. Vedle něho cvičíme si, tohle je naše takový trio, v kterém tady chodíme cvičit, tohle je můj hodnej
Jimbro Míša. A posuneme se pak na další cvik, my si to mezi tím jakože ještě doděláme a pak vám dáme vědět a určitě se ozveme ještě z nějakého dalšího cviku. Natáčíš? OK, natáčíš. Takže jsme u dalšího cviku, teďka to bude předpažování, takzvaně, jak jsem už říkal, předpažování a la mažoretky podle Gelnárové. Používám na to 10 kg kotouč, postupně si to zvedám, začínal jsem s 5, teďka už jsem na 10, první den byl prostě nejtěžší. Humor. Jde na mě vidět, že jsem poprvé ve fitku, že jo. Beru takhle a dávám klasický předpažování na přední ramena. A jedu. Jsem už docela jakože, jedeme to dost narychlo, nedáváme si moc přestávek. Teďka jde Míša, udělá to samý, pak si to doděláme a uděláme závěr videa. Okay. Já tady to skoro běžím, jsem úplně dojatý z našeho prvního videa, doufám, že to bude aspoň 5 zhlédnutí, 2 lajky a třeba 10 dislikeů, to bude na vás, co dáte a byl bych rád, když jsme tyhle limity splnili. A dáme teda za chvilku závěr po tom, co, konec po tom, co Míša dodělá ten jeho cvik a pak si to teda doděláme a pak uděláme ten závěr. Takže Míša jde teďka na to, vybírá si těžký závažní, nedělám si stranu, teďka to katnem a dám to tam, až tak budeme zpátky. Protože si Míša kompenzuje něco, tak už to dělá s 15, protože je to víc legálnější, že? Jak bychom teda mohli říct, nedělám si srandu. Míša teda to dělá s 15, protože už prostě vypadá na to, že už tady byl 3krát a ne 2krát. Protože předtím dělal určitě nějaký sporty na rozdíl ode mě, co jsem hrál LOLko, který neumím, a Fortnite. Takže doděláme. Míša si udělá ten jeden set, Messi si zase stoupne, aby vypadal, že něco dělá. A tohle je poslední cvik, co uvidíte, protože víc nestíháme. Takže Míšo pořádně. One more! Přesně takovéhle zvuky slýchám, když večer usínám. Vedle Míši. Jsme spolu na pokoji, Messi vedle nás a potom tu jdou taky podobné zvuky. Vedle nás občas se staví, že jo? Takže lidičky, já tady točím sám závěr, nebo jakože konec tohohle videa, protože Míša si tam ještě s Messim dodělají poslední věci a budu muset jít na pokoj. Dáme si proteinek pěkně do toho, kreatínek, že? Aby to vypadalo, že něco děláme, aby jsme prostě mohli mít ty pixely na pokoji, aby jsme prostě vypadali, že jsme ti největší magoři tady, že jo? Už jsme si objednali nějaký náhodný z výše, zatím docela dobrý, píše se na tom něco jako Trendbolon, to tam nebylo. No něco takového tam na tom bylo, ale ne, tímhle bych se s vámi chtěl rozloučit, oni se tam se sebou ještě hrajou trošku. A tohle je prostě konec videa, byl bych rád za sdílení, když ne za to, tak aspoň za like, když se vám tohle líbí, dejte odběr a uvidíme se u dalšího introvského videa třeba příští týden. Tak se mějte, čus!